Takhle. Ne. Takhle. Skočil jsem. Skočil jsem. Kde máš? Moje ruka. Jau, noha. Dobrý. Tak skoč na bok. Tak udělej teda hopi hopi. Tady. Tady. Už tě fotím, no, úplně. Trošku sýr udělej. Aspoň trošku sýr. To je dobrý. Dělá kokodák? Tak zavolej slepičko. Slepičko. Pojď se podívat na ně zblízka, neboj se jich. Slepičko, pojď sem. Ale hezky od začátku, jak to je ta písnička. Já. Já nebudu běhnit. Super. Aničku, jestli chce s náma, tak může jít taky se houpat. Ne, aby to nedupla. Oli, půjdeš se houpat se mnou, já mám okina. Co? Chceš se jít houpat taky za okinem? Já jsem. Tak pojď. Ne, ne. Nechceš? Já budu. Tak dojď, pojď. Anička. Dobrý, to se ti líbí. Okinu. Ahoj, taťko. Dobrýže. Pačky podám, jestli se trefím. Jedou na traktoře. Kukín. Počkej, já ještě kousne do zadku. Jo? Jo. Co mu děláte tomu Pepanovi? Ty ho lechtáš? Jo. Tak mu běž udělat lechty, lechty. Jako máš pusu? Černou. To je černá zmrzlinka. Ne? Oli! Tak, ještě poletí letadlo. Ještě poletí letadlo. Oh. Ještě. Holi, ale to je pro miminka, to je pro brášky. Ty tam chceš si sednout dovnitř? Tak okýnek už bude jako chodit? Tak pojď teda, když chceš chodit, tak pojď chodit. Ale on má kapsu. Tak pojď. Ten čičičku. Tak se ukáž. Olik bude v chodítku, jo? To je něco, že? Brácha dělá blbosti. Já.
Olia, zamáváš mi? Zvládneš to? Nezvládneš. Tak to oběhnem, jo? Pojď. Pojď to oběhnout z druhé strany, tam je žebřík. Tak pojď. Dobrý, ještě? Super. Ahoj, Oliku. Pomale, ať ho nežduchneš, jo? Jedem! Houpy, houpy, kočka snědla kroupy. Rychle ne, aby se nebál brácha. Koťata se hněvala, kč, že jí taky kč nedala. Kam jdeš, Oli? Ne, já jenom se kakuju šatobí. Jdi se troubit. Mňam, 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 je to moc dobré. Tady máš další. Mňam, mňam, mňam. To je měkká, tu s ním já. Dobrý, dobrý, jo? Mňam. A kdo půjde první ze skluzavky? Olík? Tak ukáž. Otík, tak ukáž. A Olík? Holo. Hoši. Ještě sír, babička dělá sír, dívej. Držíte se? Nespadneš? Dobře. Já ti důvěřuju. No teda šikula. Mamka tě podceňovala. Jo? Pozor, už jede. My se díváme. Připrav se, chytni ho. Nezvedat. Ať ho nebolí bříško. A otík. Zatáčíme tak, jedem trampolín, jo? No, a jedem, teď půjdem rychle, jo? Připravte se a jedem. Dobrý. Ještě? To nevadí. Hele, Okin ti to bude závidět. Okin se dívá. To je dobrý. Ty jsi šikula. Dívej se, co se spadlo.
Ty brďo. Ty brďo. Vstávej. A hopi, hopi. Hopi, hopi. Olík taky spadl, že? Co to čakat? Skákat. No? Co to čakat? Co, kde lej babovky? S mamkou. Olíku, sír? A musíš se na mě podívat, když říkáš sír. Ani. Sír.